Pacienti protonové terapie mají dneska přístup k nejmodernějšímu systému ozařování pomocí PBS. Paprsek pracuje po vrstvách, pixel po pixelu, a tak precizně kopíruje tvar nádoru. Díky této precizní skenovací technice jsou lékaři schopni měnit protonovou dávku v jakémkoliv specifickém umístění v nádoru. Toto umožňuje protonové terapii přizpůsobit se velice komplexně tvarovanému nebo pohybujícímu se nádoru. Vylepšuje přizpůsobení dávky a redukuje celkovou dávku záření na pacienta. Protonová terapie mění způsob léčby rakoviny. Za Protonové centrum hovoří výsledky, zkušenosti a především naši pacienti.